Ale to je teorie a já chci zjistit, jak tyto zelené myšlenky fungují v praxi. Hodlám Commerzbank osobně prozkoušet a zjistit, jestli to opravdu funguje. Tak co? Jak vypadám? Přízemí budovy dominuje tato ohromná restaurace, která není určena jen zaměstnancům banky, ale může se zde najíst opravdu každý. Vytvoření takovéhoto veřejného prostoru bylo vlastně podmínkou, aby banka dostala povolení ke stavbě budovy a opravdu to funguje. Vitalita z ulice se tak dostává přímo do srdce budovy. Když člověk vejde do rozlehlých prostor recepce, začíná se mu rýsovat trojúhelníkový tvar budovy, kdy v každém rohu jsou výtahy. A tady je srdce budovy, geniální atrium, díky kterému se do všech kanceláří, tedy nejen do těch na obvodu budovy, dostane čerstvý vzduch. To je rychlost a ten výhled. Miluji tyto prosklené výtahy. Už jsem jimi jel mnohokrát, ale pořád se toho nemohu nabažit. Quite a ride. 216, to je moje. Takhle vypadá jedna z kanceláří. Jak vidíte, je standardně zařízená, ale její výjimečnost člověk objeví, až když se podívá z okna do jedné z nebeských zahrad a na město za ní. Opravdu vidím, jak si lidé dole dávají kávu a cigaretu. Vidím na město a dokonce i slyším městský ruch. A nejlepší na tom je, že přímo na můj stůl svítí opravdové denní světlo skrz tamto ohromné okno a okno mé kanceláře. A já se přiznám, že nevím, jestli to dělají všichni bankéři, ale já si přečtu noviny. Ale co když se nad nějakým obchodem za miliardy dolarů začnu potit? Jen pár kroků ode mne se nachází můj osobní energetický systém. A toto je jeho nervové centrum. Tady si mohu regulovat teplotu, zde se to celé vypíná, když odejdu z místnosti. Tady se otevírá a zavírá okno a tady toto je na rolety. Míra osobní volby pracovního prostředí je v této budově na takové úrovni, o jaké se může jinde zaměstnancům jen zdát. A já chci otevřít okno. Téměř okamžitě člověka ovane závan čerstvého vzduchu, který nebyl nijak ochlazen, zvlhčen a dopraven potrubím z mnoha kilometrové dálky. Tohle je prostě čerstvý vzduch. Je to fantasticky čistý vzduch. Když na zaměstnance přijde volání přírody, tak pak spláchnou dešťovou vodou, pochytanou ze střechy. Kromě splachování dešťovou vodou jsou tu i kohoutky, které redukují spotřebu vody. To je jen další ukázka šetrného přístupu k životnímu prostředí v této budově. A teď mě na chvilku omluvte, prosím. Když si chcete odpočinout od tvrdých finančních jednání, můžete se projít jednou z nebeských zahrad. Když sem člověk přijde, okamžitě na něj dýchne čerstvý a svěží vzduch, což je velký rozdíl oproti obvyklým kancelářským budovám, kde je horko a nedýchatelno. Tyto prostory jsou koncipovány jako společenské, aby se zlepšily vztahy mezi zaměstnanci, protože k nejlepším nápadům člověk často dospěje ve frontě na kávu. A co víc, člověk je tu obklopen přírodou. Je prokázáno, že člověk se mezi rostlinami a vůbec v přírodě cítí spokojenější a spokojená a sociálně soudržná pracovní síla je také výkonnější. Takže co by se mohlo zdát jako přílišné rozmazlování, je ve skutečnosti strohá finanční úvaha. Konec konců jsme v bance.
Jak jsme se přesvědčili při navrhování budovy Commerzbank, bylo myšleno na její zaměstnance. Tak co si oni myslí o svojí věži? Mně se moc líbí ta otvírací okna a hlavně čerstvý vzduch. Je skvělé, že se dovnitř dostane denní světlo. Všichni si uvědomujeme, že šetříme energii. Myslím, že nejen mně se tato myšlenka líbí, ale i všem ostatním. Myslím, že se do města skvěle hodí. Je pěkná? Ano, líbí se mi. Líbí? Ano, moc. Mužem, který budovu zná jako vlastní boty, je manažer budovy Peter Misselknauts. Jak dlouho pracujete pro Commerzbank? O budovu se starám již 10 let. Takže jste tu již od samého počátku? Ano, znám každičkou píť budovy, je to moje dítě. Je to vaše dítě? Přesně tak. Jaké bylo pro vás období, kdy se budova stavěla? Stavba byla velmi rychlá. Na základy jsme měli 1 rok, na zbytek budovy jen 2 roky. A to jsme nemohli stavět v noci, pouze ve dne. Hlavní problém ale spočíval v tom, že se nacházíme ve středu města, kde není mnoho prostoru. Takže bylo velmi obtížné sem dostat veškerý materiál ve správnou dobu. Bylo těžké na ten malý prostor dostat veškerý materiál? Ano, a hlavně na čas. Jaký jste měl pocit, když jste viděl, jak na tom malém prostoru roste tak ohromná budova? Byl to skvělý pocit, když jsme na střeše připevnili anténu a s mým šéfem jsme pak na ní vylezli a ve 300 metrech jsme si připili z malé lahve šampaňského. Byli jsme velmi šťastní a velmi hrdí na tento projekt. Pili jste šampaňské na střeše ve výšce 300 metrů? Ano. A nyní, 10 let po dokončení, tato budova šetří Commerzbank peníze. Tato budova má nízké náklady na energie. V porovnání s tradičními mrakodrapy spotřebovává zhruba o 30% méně energie. Takže je to 30% úspora energie? Ano. Musím přiznat, že na mě udělalo velký dojem, že i po celém dni, který jsem zde strávil, se necítím tak seschle, jako bych si připadal, kdybych strávil den v obyčejné kancelářské budově. Takže mohu upřímně říci, že bych mnohem raději pracoval zde, než v jakémkoliv z tamhle těch mrakodrapů. Myslím, že vnitřek budovy jsem již dostatečně prozkoumal, ale já si ji chci pořádně prohlédnout i zvenku a na to je jediný způsob. Domluvil jsem se s Mitchem Oken, že mu koupím jedno velké německé pivo, když mě sebou vezme na plošinu. A on souhlasil, což je skvělé. Aspoň, tedy, myslím. Mitch Oken Emre riskuje svůj život na stěnách Commerzbank každý den již 10 let. A když jste ve výšce 300 metrů, nejdůležitější je bezpečnost, takže každý, kdo jde na plošinu, musí mít popruhy. Jsem trochu nervózní. Myslel jsem si, že ta plošina bude pevně přidělaná ke střeše, ale ona má jen takováto kolečka. To mi nikdo neřekl. Opravdu se bojím. Commerzbank má 9 plošin a každá z nich visí jen na 2 lanech. Spouští se po stěnách budovy, aby se z nich dosáhlo na všech 3100 oken. Člověk opravdu nesmí mít strach z výšek, když do něčeho takového nastupuje. Cesta dolů trvá 25 minut a když jste jednou na plošině, není úniku.